vás moc vítám u dalšího odpoledního bloku inspiračního fóra Jihlavského letošního. Já se jmenuji Helena Truchlá, působím jako analytička, věnuju se hlavně evropským otázkám, ale i energetice nebo klimatu. A dnešní debatu budu moderovat. Úplně na úvod pár organizačních poznámek. Celá debata bude v českém jazyce, potrvá zhruba 90 minut, z čehož na konci 30 minut zhruba bude prostor pro vaše dotazy. Takže cokoliv vás během té úvodní části, kdy si budu s hosty povídat tady na pódiu mezi sebou, cokoliv vás napadne, tak to prosím nezapomeňte a určitě se na konci ptejte. Debata dnešní nese podtitul Stačí, když kape, aneb o suchu v Česku. My se zaměříme na to, co to vlastně znamená, když mluvíme o suchu v Česku, protože je to určitě něco jiného, než když se bavíme o suchu třeba v oblasti Blízkého východu nebo subsaharské Afriky. Budeme se ptát, jestli tady v Česku zejména děláme v boji se suchem dost, co bychom případně mohli dělat víc a jestli jsou třeba nějaká místa, nějací aktéři, kteří nám můžou být vzorem v tom, co dělat víc a jak dělat víc. Já jsem moc ráda, že tady mám dneska tři skvělé diskutující. Jako první bych představila Markétu Zandlovou, která se věnuje zejména klimatické krizi jako takové a tomu, jak je vnímaná ve společnosti. Ve svém výzkumu se ale věnuje konkrétně i otázkám sucha a působí na Fakultě humanitních studií Univerzity Karlovy. Druhým hostem je pan Václav Hradílek, který je hydrologem a působí v rámci Centra pro půdu, vodu a krajinu při České zemědělské univerzitě v Praze. Mimo hydrologický výzkum se ale věnuje i otázkám vzdělávání nebo navrhování a realizaci krajin, které jsou přizpůsobené na klimatickou krizi a postupující sucho. Takže Václav Hradílek. Dobrý den. A last but not least, pan Vlastimil Karlík, spoluzakladatel Arniky, se otázce ochraně přírody a aktuálně hlavně vody a řek věnuje už od konce 90. let. Mimo jiné je také dlouholetým spoluporodcem cen Adapter Awards, které se rozdávají projektům, které nějakým inovativním, kreativním, chytrým způsobem reagují na klimatickou krizi. K tomu se ještě dostaneme. Dobrý večer. Dobrý odpoledne. Dobrý den. Mě by hned na začátek zajímalo, vzhledem k tomu trošku rozdílnému backgroundu každého z vás, když se bavíme o suchu v Česku, co to z vašeho pohledu obnáší hlavně, co si pod tím představíte? A začala bych u vás, Václave. To je taková těžká otázka, tak mi se to tak honí v hlavou. Sucho, tady když jsem přijížděl dneska po dálnici, tak přímo v tomto regionu znamená kůrovec. A co to znamená pro ty lidi, kteří tady jsou, je to změna prostředí, takže sucho z mýho pohledu, které je takové, jaké je v současné době v České republice, je možná nějaká změna. Je to odraz toho, jak se chováme my k planetě a je to náznak toho, jak to bude probíhat dál. Sucho je prostě nedostatek vody a ten nedostatek vody je způsoben hlavně u nás tím, že nám narůstá průměrná teplota. Takže, a ta narůstat bude dále, takže my se můžeme teďkon ty období sucha, které tady teďkon máme a které od roku 2000 opravdu skáčou jedno za druhým, tak na ně se můžeme těšit s vysokou pravděpodobností dále a proto bychom k tomu měli přistupovat tak, jak je a zkoušet dělat věci, které by
co nejvíce zmenšili ten dopad na nás jako a vůbec na ten ekosystém kolem nás. Děkuju. Pane Karlíku, co je sucho z vašeho pohledu? No, já bych řekl, pro mě je sucho druhou stranou mince, kde první stranou jsou povodně. To, co se zatím u nás působí klimatická změna, je to, že ty klimatické jevy mají obrovskou dynamiku a střídají se období mohutných srážek, krátkých, intenzivních, s dalším obdobím, kdy vlastně srážky nejsou. Druhá věc je, že on dokonce i panoval určitý spor o to, čím vlastně, co vlastně má na to sucho větší vliv. Jestli je to skutečně ta klimatická změna, anebo jestli jsou to změny, které jsme udělali v krajině. Protože my vlastně jakoby proti přírodě bojujeme hned na dvou frontách. Jednak posíláme teda klimatu obrovské množství skleníkových plynů, ale zároveň taky vlastně ničíme schopnost krajiny s vodou hospodařit. Máme narovnané, prohloubené vodní toky, které rychle odvedou vodu z krajiny a ta tam prostě potom zákonitě chybí. Moc krát děkuju. A paní Zendlová, vy jste, teď jsme se o tom zrovna bavili v backstage, vy třeba děláte antropologický výzkum nebo šíře řečeno sociálně vědní výzkum, který se na to sucho dívá. Co je tedy pro vás? Přesně tak, já jsem společenská vědkyně a mám teď privilegovanou pozici, že mluvím třetí, protože z našich pozic je vlastně sucho, žádný nějaký fakt měřitelný, ale je to nějaká zkušenost. A myslím, že každý z nás by tady uměl mluvit asi i několik hodin, co je sucho, a předpokládám, že i v publiku by mnozí z vás mohli. Takže pro společenské vědy my děláme projekt, který se jmenuje Příběhy sucha. Je vlastně sucho příběhem a ten příběh vypráví každý jinak. Jinak ho vypráví hydrolog, jinak ho vypráví zemědělec, kterému to sucho komplikuje obživu, jinak ho vypráví úředník, který pracuje někde na obecním úřadě a sucho se ho třeba vůbec netýká, protože bydlí v bytovce a jediné, co ze sucha řeší, je, že je mu horko a odovolené je málo vody na mácháči. Čili to sucho je vlastně velká řada příběhů, ty se potkávají a někdy se i nepotkávají úplně v souladu. To potom jsou ty spory o to, jak to sucho nebo tu situaci řešit a někdy je tam i hlas, který říká, že ten problém vlastně není tak velký a zveličuje se. Takže z mého pohledu je sucho velká řada příběhů různých lidí anebo spíš skupin, které mají různé zájmy, různé agendy, různé cíle. A řešení toho sucha je vlastně hodně taky příběhem o tom, jak najít nějakou společnou řeč a jak si naslouchat. Já bych na to rovnou navázala otázkou, jestli vlastně častým tématem, námětem k rozhovorům bývá počasí. Nelíbí se nám, když je moc horko, nelíbí se nám, když moc prší, samozřejmě, když jsou záplavy nebo nějaký další extrémní projev počasí, tak nás to děsí, budí to obavy, má to samozřejmě ekonomické dopady, když to přeroste třeba do neúrody. Zároveň v posledních letech se v Česku do veřejné debaty mnohem víc dostala i otázka klimatické krize, jako nějakého globálního, planetárního fenoménu, různými cestami, různými způsoby. A mě by zajímalo, paní Zendlová, jestli se tyhle ty dvě roviny, to znamená, jak je dneska potažmo za týden, potažmo na mácháči počasí, a ta rovina, co se vlastně děje s naší celou planetou a kde my jsme toho součástí, jestli se to víc propojuje v posledních letech z vaší zkušenosti? To je hodně komplexní otázka. My jsme dělali mediální analýzy, kde jsme právě sledovali zhruba od roku 2016 do roku 2020, jak se v mainstreamových médiích mluví o suchu. A je pravda, že na začátku ten kontext byl opravdu počasí, málo zapršelo zahrádkáři, málo zapršelo zemědělci, dovolená, málo vody, přenáší se, když někdo sjíždí vodu. To bylo v tom roce 2015-2016 opravdu dost standardní vlastně zaměření. Postupně se to měnilo a v těch pozdějších analytických výsledcích pro třeba rok 2020 a pro současnost už by to bylo bez pochyby, se tam daleko víc objevuje ten rámec klimatické krize. Tedy nejde o to teď přežít letošek a počkat, jak to vyřešíme příští rok, ale ten stav je setrvalý, dlouhodobě se zhoršuje, prohlubuje
a to téma klimatické krize se tam objevuje. Ale úplně současně se objevuje něco, co se dá třeba nazvat tím naším slovníkem normalizace toho tématu. Nikoliv, že je normální, že je sucho, ale že to vnímáme jako stav, který takhle je, s ním budeme žít a tím pádem se o něj vlastně přestáváme tak intenzivně zajímat. Přestáváme ho mít v té každodenní jakoby nervozitě a počítáme s tím, že hold i příští rok bude asi sucho, asi bude horko, tak se s tím musíme naučit nějak žít. A tady ten přístup, tak se s tím musíme naučit nějak žít, vlastně zároveň tu závažnost té krize klimatické trošku obrušuje, protože říká, no tak se s tím naučíme žít. A to naučit se žít neznamená obvykle v tom slovníku lidí nějakou mitigaci, to znamená, budeme zabraňovat emisím skleníkových plynů, ale znamená, vyhloubíme větší studny, zadržíme víc vody, koupíme si klimatizaci, když bydlíme v paneláku, budeme se přizpůsobovat. A to je vlastně nebezpečný, protože tím pádem to téma klimatické krize je hlavně potřeba jakoby zabraňovat ve smyslu, zabraňovat tomu oteplování, tak tohle téma z toho v tom mediálním diskurzu a dost často i v debatách s lidmi prostě mizí. No, tady se vlastně bavíme o pnutí mezi těmi dvěma reakcemi. Dá se tomu říkat adaptace, tedy přizpůsobování se na ty nové podmínky nebo mitigace, to znamená bránit jejich původu. My když jsme si vyměnili pár e-mailů před debatou s panem Karlíkem, tak on tam ocitoval jednoho poradce amerického bývalého prezidenta Obamy, který říkal, že možné reakce na klimatickou krizi, je to velká parafráze, je, že ji budeme zmírňovat, že se přizpůsobíme, anebo že budeme trpět. Tak mě by zajímalo, kde se jakoby na rozpětí tady těch tří přístupů nacházíme, jestli teda Česko má nějakou ucelenou strategii, aspoň v jednom z těch tří přístupů. Já bych to řekl takhle, že už tehdy, když to ten doktor Holden řekl, tak už bylo jasné, že zažijeme všechny tři stádia. Dneska je to teda samozřejmě ještě jasnější. A mezi těmi třema reakcemi je určitý vztah v tom, že prostě čím více tu klimatickou krizi zmírníme, tím máme větší šanci se jí přizpůsobit a čím lépe se přizpůsobíme, tak tím máme teda šanci méně trpět. Bohužel to, co se děje, a teď mluvím globálně, protože vlastně v rámci té globální krize je Česká republika jako takovým malým soustíčkem. Globálně v podstatě se neděje nic, protože přestože se o klimatické krizi hodně mluví, přestože máme nejrůznější strategie, jak ji zmírňovat, přestože už se objevují reakce, které říkají, že to děláme příliš rychle, že poškozujeme ekonomiku, tak ve skutečnosti globální emise skleníkových plynů stále rok od roku rostou. A my nepotřebujeme, aby stagnovaly, my potřebujeme, aby klesly na nulu. Protože podstatou té klimatické změny je to, co vypustíme do atmosféry, to tam zůstane, v případě CO2 to tam zůstane stovky let, v případě metanu je to kratší, ale každopádně taky jsou to roky. Čili my jsme na trajektorii velice nebezpečné a vlastně zatím naše představy o tom, jak ta klimatická změna bude probíhat, se ukazují pořád jako podhodnocené. Vždycky nás prostě jako máme nějaké scénáře optimistické, realistické, pesimistické a zatím prostě pořád se to zhoršuje. Takže teď prostě se totiž, když se vrátím jenom velice rychle k tomu vztahu mezi počasím a změnami klimatu, my do jisté míry pořád ještě nevíme, kam až to dojde, jak to bude vypadat doopravdy. Takže nejbezpečnější cesta by bylo skutečně výrazně omezovat emise skleníkových plynů, protože pak se můžeme dostat do toho, že ta klimatická změna trošičku zpomalí a budeme schopni předvídat co se bude dít a budeme vědět aspoň trošičku, na co se budeme adaptovat. Pane Hradílku, bylo to docela
neveselý výhled. Máte třeba nějaké příklady toho, vy se ve své práci věnujete projektování nebo třeba hodnocení různých projektů, které se snaží přece jenom přispět k tomu, aby ta část trpění nebyla tak hrozná. Něco třeba pozitivního, co je v reakci tady na tu neveselou třeba globální realitu možná vypíchnout z českého pohledu? No zase, jak tady můj předřečník říkal, ono to úplně jenom z českého pohledu nejde, protože my tady máme sucho, nebo máme tady extrémy, a přesně jak říkal pan kolega, a jde o hydrologické extrémy, a hlavně teda o ty v současné době přívalové povodně, a neznamená to, že se tady nestane to, co se stalo teď v Řecku nebo v Libii, kdy spadlo přes 700 mm za jeden den, a to u nás spadne tady v tomto prostoru za jeden rok, tak si představte, že za 18 hodin vám spadne tolik vody na jednom místě. To se může stát tady taky, a to znamená, že jde o ty extrémy, které máme všude na světě, těch extrémů máme plno. To, co je možná pozitivní, je, že ten, jak hovořil kolega o těch koncentracích skleníkových plynů, tak ten nárůst se trošku zpomaluje. To znamená, v tom je nějaký zrnko optimismu, ale pořád se jenom zpomaluje. Není ten přírůstek není tak velký, jako býval. To znamená, ten furt máme nárůst, ale ten přírůstek není tak velký v čase. Další věcí za mě je ten proces, o čem tady hovořila kolegyně, ten proces té adaptace toho lidského druhu. My jsme tady hlavně na té planetě hlavně kvůli tomu, že jsme schopní se adaptovat na spousta možných scénářů a podmínek. A myslím si, že moje víra v tom je, takže se budeme schopni adaptovat. Když se kouknu 10-20 let zpátky, jak vypadaly naše domy, jak vypadala izolace, jak vypadaly naše okna, jak jsme řešili automobilovou dopravu a tak dále. Neustále ten vývoj běží dopředu. Samozřejmě, že nestíháme tu rychlost té změny. A ta je, jak zase říkal kolega, je velice těžké předpovědět přesně ty scénáře. Proto jsou to scénáře nějaké, které mají nějakou pravděpodobnost, mají kolem sebe nějakou obálku pravděpodobnosti. A my, ta vědecká komunita bohužel nezná všechny důsledky toho našeho činění. V současné době jsou věci překvapení, jak rychle dochází k tání ledovcové pokrývky nebo ledovcového příkrovu nad Antarktidou. To, co to dělá vůbec s tím největším výměníkem teploty, který máme na světě, s tím prouděním, to zatím nikdo pořádně nevidí, proto my se musíme adaptovat, a my v naší krajině, v naší zahrádce musíme být schopni mít tu společnost a tu strukturu nastavenou tak, že budeme co nejvíce odolní, rezilientní vůči všem možným extrémům. A tam ty kroky jsou i z toho vědeckého pohledu. Vědecké výzkumné ústavy v České republice vytvářejí spousta podkladů a informací, které, kdyby ta vládní politika zahrnula a nasypala větší objem finančních prostředků ať už to vezmeme od začátku, v 90. letech začaly krajinné pozemkové úpravy, to tady neprobíhá, protože na to nejsou peníze. Je to věc, která by byla blahodárná pro tu českou krajinu. Pořád se nic pořádného neděje a tak dále a tak dále. Takže tady ty znalosti jsou třeba u nás, ale bylo by dobré, aby třeba z mého pohledu teklo víc finančních prostředků na to, abychom tu krajinu měnili do toho stavu, který způsobí, že bude odolnější ta krajina. Vlastně, jak už tady zmiňovala paní Zendová, tam někdy kolem roku 2015-16, kdy se o tom suchu začalo opravdu hodně mluvit, hodně psát, to sucho bylo taky extrémní, a pak vlastně v posledních několika letech společnost řešila témata jako pandemie, válka, inflace, samozřejmě to si nikdo jakoby nemůže odmyslet pryč.
Pokud bychom se ohlédli za těmi posledními roky právě s pohledem na ta data, která máme, která sbírá a hezky vizualizuje třeba portál Intersucho, ten asi spousta z vás zná. Co nám vlastně říkají ty poslední roky, pane Hradiuk? Tam Intersucho nám ukazuje hlavně půdní, teda vláhu, teda půdní a agronomické sucho, ale předtím předchází tomuto suchu přichází nějaké meteorologické sucho. A ty data nám ukazují to, že v současné době máme několik druhů such, které jsou dan většinou tím, v jakém čase v roce nastupují, ale všechny mají jedno společného. Je to zvýšená teplota, to znamená zvýšený výpar a evapotranspirace, který způsobí to, že těch srážek, který máme v průměru, v dlouhodobém průměru neustále stejně, se dostává více do té atmosféry pomocí výparu nebo evapotranspirací, to znamená dýchání a dýchání rostlin a výparem. A to, co nám ukazuje teďkon právě i Intersucho a pánové z Czech Globu, kteří to mají na starost, tak ty ukazují to, že se k nám skládají ty, říká se tomu compound droughts, jsou to sucha, které mají více příčin. To znamená, máme nedostatek v zimním období, máme nedostatek sněhových srážek a dohromady k tomu máme vysokou průměrnou teplotu a k tomu nám fouká a ukazuje se třeba i to, že ty sucha, které máme ve Středomoří, způsobují to, že ve Středomoří je nedostatek vláhy v půdě a to ovlivňuje to, jakou máme oblačnost nad našem území. To znamená, všechno je propojený a největší nárost máme právě těchto such v současné době, které se skládají z více příčin. Paní Zendlová, když teďka, co tady vlastně zaznělo, mění se třeba nějak ochota lidí tady na to nějakým způsobem reagovat, ať už třeba vytvářením tlaku na tedy politicky odpovědné osoby nebo přizpůsobováním vlastního chování? Určitě mění. Do jistý míry je to daný vlastně těmi vnějšími tlaky, jako je nějaká politická pobídka, dotační pobídka na obecní úrovni je velmi standardní a je to jako v pořádku, je to princip do určité míry té obecní politiky, že na co jsou dotace, to se v těch obcích dělá ve chvíli, kdy jsou ty dotace na krajinné úpravy, což jsou v současné době a jsou docela dobře dosažitelné, tak se prostě dělají krajinné úpravy. Zároveň řada obyvatel vnímá, ať už ze své zkušenosti, anebo z médií, že ten problém je čím dál rozsáhlejší. Ta přítomnost té tematiky je hodně intenzivní a zároveň je tam i to téma toho výhledu do budoucna. Myslím si, že je čím dál víc vidět, právě i třeba to Intersucho je jedním z těch kanálů, čím dál víc vidět pro běžného občana, že ta situace do budoucna bude prostě hodně náročná a to vede k uvažování o tom, jak s těmi věcmi nakládat. Na druhou stranu ovšem chybí vlastně v České republice, a to se teda dostáváme na úroveň té České republiky, chybí nějaké dostatečně funkční a silné infrastruktury, na které by se mohli ti, kteří chtějí něco dělat, obracet. Starostové obcí, spolky, místní akční skupiny, svazy měst a obcí, to jsou jako různé jednotky, které by vlastně mohly být velmi aktivní, protože fungují na relativně lokální úrovni. Naopak od komise Voda Sucho, která existuje, ale je to prostě nějaký jako zastřešující orgán, který může velmi rokovat, ale málo konat, tak ta místní rovina těch místních politiků, spolků a dalších nemá kam se obrátit ve chvíli, kdy chtějí něco dělat. Existuje ten dotační systém a musí řadu těch věcí, neuvolnění starostové, typický příklad, vlastně dělat na koleni. To není dobře, ty opatření vznikají živelně, nezajišťuje se jich udržitelnost. Děkuji, vím, že znáte tu situaci. A tohle je vlastně jako velký problém, čili existuje vůle, existuje zájem, existuje nějaký potenciál, ale chybí infrastruktura, která by umohla efektivně ta opatření realizovat. My se možná dostali k něčemu úplně konkrétnímu, co by se dalo změnit, aby to fungovalo líp. Je třeba nějaký příklad ze zahraničí,
kde ta infrastruktura, nebo co si pod tu infrastrukturou vlastně představit, protože mě první, co napadlo, by bylo nějaké pracoviště, nevím, na MŽP, které by vlastně bylo takovým jako informačním hubem, ale zároveň i, že by dokázalo nasměřovat dál ke zdrojům financování a tak dále. Co si vlastně pod tím představit? Jenom rychle, protože věřím, že kolega má nějakou zkušenost. Vím, že třeba v Rakousku existuje projekt, který se jmenuje CLAR, a to je přesně vlastně systém nějakého projektové realizace krajinných opatření, pro který ale ti starostové a místní, jako vůbec samospráva, ale i další instituce mají nárok na nějaké poradenství profesní, které je pro ně dostupné regionálně, takže vlastně můžou třikrát za rok, je to tak jako specifikovaný, přijít, poradit se ve smyslu, tady mám mapu, tady mám mapu erozního smyvu, tady mám dráhy v odtoku, tady mám tohle, chceme tady něco dělat, tady ta část území nám patří, poradíte nám, co s tím. A není to tady, tak tady zase tě stromy, ale vlastně ta rada je potom expertní, promyšlená, navázaná třeba i na sousední regiony, katastry v našem případě. Čili já nemám úplně konkrétní zprávy, jak přesně to teď funguje, ale vím, že tady ten projekt je rozhodně dobře vymyšlený a kolegové z Rakouska, právě i z toho Čeglobu, se kterými právě jsme třeba spolupracovali s Miroslavem Trnkou z toho Intersucha, tak jako referují o tom, že to je poměrně funkční systém a je na lokální úrovni. Není to ministerstvo v Praze a tam kancelářka musíte jet od někaď prostě z Mikulova x hodin a s někým se tam radit. Je to kancelář, která bude na obecní úrovni jako lokální a je dostupná každému. Tak to je třeba jedna zkušenost. Tady nevím. Budu ráda určitě za doplnění konkrétních příkladů a jestli můžeme mít třeba úplně jakoby prakticky vlastně, co to třeba může být, protože já si zase jako laik představím obnovu nějakých mokřadů, obnovu původní podoby toku a tak dále, tak co to vlastně může být, co ty obce můžou dělat? No, já bych vám dal jeden můj oblíbený příklad, to je obec Ořechov na Jižní Moravě. Mně se na nich strašně líbí to za prvé, že postupují vlastně svým způsobem selským rozumem. Řekli si, prostě podívali se na svoji obec a řekli si, tak, jsme spokojení s tím, kolik je tady lidí, nepotřebujeme žádné průmyslové zóny, máme se relativně dobře a teď uděláme všechno proto, abychom prostě spravili krajinu a abychom prostě v obci se přizpůsobili teda tomu, co se děje s klimatem. A dělají opatření, které jsou jednak ve volné krajině, dělají si tam okřady, ale je různé, dohodli se se zemědělským družstvem, že dělají různé takzvané biopásy, které pomáhají omezovat erozi vlastně z polí a které taky pomáhají prostě zachytit tu vodu, která by jinak odtekla do vodními toky pryč. Ale dělají opatření v obci, že mají podzemní nádrže, kde zachycují dešťovou vodu a používají ji na zalévání. V podstatě veškeré veřejné prostory upravili takovým způsobem, že voda v nich zasakuje, že třeba parkoviště není beton, ale jsou prostě pokryté různými materiály, které umožňují zasakování vody. Každý metr veřejného prostoru, ale ostatně i soukromého, před domky a podobně, tak tam mají květnaté záhony, dělají prostě rozsáhlé výstavby a všechno je to doplněné tím, že v podstatě situace v té obci je taková, to byly kdysi tři obce. Za druhé světové války tam došlo k velkému prostě zničení, rozbombardování částí těch obcí, tam probíhala poměrně významná teda bitva na konci druhé světové války. A už jejich předkové se rozhodli, ne, my nebudeme obnovovat tu zástavbu tam, kde byla, ale necháme si tam zelené plochy, kde prostě si budeme dělat rybníky a udrželi to až do dneška. Čili je to takový jakoby komplexní přístup, který dává veškerá možná jakoby opatření, která vlastně působí synergicky. Že to začíná fungovat prostě jako celek. A celé je to podpořené teda takovým tím myšlením, nezávislým myšlením, nezávislým selským rozumem, které se nesnaží prostě ze všeho vytřískat co nejvíc peněz, ale skutečně se snaží o to, aby se v té obci žilo dobře. To zní jako taková malá ořechovská utopie. Mě by zajímalo, kolik to má obyvatel, jestli byl někdo proti a jak se teda případně s tím vypořádali a jestli se to dá replikovat, nebo ta zkušenost přenést. Ta obec má 3000 obyvatel. Je to, tam je taková situace, že tam tomu pomáhá to, že to je starousedlická obec. Tam se nevyměnilo obyvatelstvo za posledních několik generací a v té obci víceméně
když vlastně mluvíte se starostou, tak v podstatě je tam několik politických stran, ale zastupitelstvo je v podstatě pořád stejné a ti lidi z těch různých politických stran se prostě domluví, spolupracují, protože se řeší konkrétní problémy a ne prostě jakoby nějaké svoje ideologické postoje. Takže tam vlastně je určitá stabilní politická situace. Ti lidi samozřejmě se velice dobře znají, spolupracují a já neříkám, že to je všechno ideální. A samozřejmě, když začínali teď vlastně na začátku 21. století, začínali realizovat ty opatření v krajině, museli samozřejmě něco vysvětlovat. Oni tam třeba dělají takové věci, které jsou zajímavé z hlediska vlastně ochrany přírody, že třeba nechávají stát uschlé staré stromy. A samozřejmě, když to začali dělat, tak volali občané na obec, pro boha, tam mám uschlý strom, odstraňte ho. Ale podařilo se jim teda vysvětlit, že ne, že to tam nechávají schválně a jako nespůsobilo to, že by je v následujících volbách vyměnili. Marka, to chcete reagovat? No, jenom rychle. Já, protože děláme ty vlastně terénní výzkumy na Jižní Moravě a teď i dokonce tady ve středních Čechách, naopak na Kolínsku kolem Velvar, tak tady ta zkušenost, že když se sejde obec, kde je nadšený starosta nebo starostka, já znám třeba Šakovice, jsou takový příklad u Nových Mlýnů, kteří opravdu jako veškerou svoji energii dávají do toho, aby lidem vysvětlili, aby s nima mluvili a sami chodí po těch polích a mluví se zemědělci a pořád jim znova dokola vysvětlují, proč by něco chtěli, nechtěli. Je to obrovská osobní investice, tak postupně kolem sebe opravdu umí vybudovat nějaký v té obci nějaké přesvědčení o tom, že krajina je důležitá, příroda má smysl, biodiverzita není jenom cizí slovo, ale je to něco, co jim umožňuje žít líp, hezky v prostředí, který je radostný, ve kterém můžou být včelaři, ve kterém můžou dělat myslivci svoji práci dobře. Zároveň to vždycky znamená, a to jsem chtěla hlavně říct, navázat spolupráci právě té obce se zemědělci, velmi často s myslivci, velmi často třeba pokud tam má nějaký povodí, nějakou agendu s povodím, nejde to samo. Obec má nějaký pozemky, tam si může dělat, co chce, když jich má málo, anebo už je prostě krásně zvelebí, tak zůstávají pozemky těch ostatních majitelů a bez debaty s nimi nejde vlastně tu krajinu zvelebovat komplexně. A pak je druhá věc, vedlejší katastr. Máte vedle obec, která může postupovat úplně jinak a pokud, což ta krajina není takhle rozparcelovaná sama o sobě katastrální čarou, to je naše rozdělení, ta krajina má nějakou kontinuitu. Když ve vedlejší obci se nedělá nic, tak zase vlastně je to další prostor k vyjednávání a k řešení. Ale tam, kde se to daří a setkávám se s těmi příklady sama v terénu, tak ta moc vlastně na té lokální úrovni je větší, než by člověk možná čekal často. Jsme tady teďka hodně mluvili o věcech, které bych shrnula, takže souvisí s komunikací. A to je něco, co vidíme třeba z výzkumu i na celonárodní nebo celorepublikové úrovni. Zmínila bych třeba výzkum Česká netransformace, výzkum na Houstavu STEM, který právě jeden z těch poznatků byl, že sucho a jeho dopady na českou krajinu v podobě kůrovce a dalších projevů je něco, co Čechy trápí. Jakmile se ale pak právě přijde k té otázce, co s tím dělat, hlavně teda jak třeba zmírňovat příčiny klimatické krize, aby k tomu suchu tolik nedocházelo, tak se to hodně štěpilo, nebo podpora lidí se hodně štěpí na tom, jestli to opatření je vnímané jako nějakým způsobem restriktivní nebo finančně nákladné a pak taky, jakým způsobem je komunikované, nebo respektive to z toho vyplývá, že ta komunikace hraje obrovskou roli, jak vlastně to nějaké dané opatření představíme. Mě by zajímalo, vy se věnujete i tomu vzdělávání, tak jestli, kdybyste se nad tím právě zamysleli takhle z komunikačního hlediska, tak jaké ty datově podložené argumenty mají podle vás potenciál nyní aktuálně a dál do budoucna nějak jako víc pohnout s představami lidí, nebo na co dává smysl se zaměřit?
Ta vzdělání tady, jak jsem slyšel z těch komentářů, tak to vzdělání je opravdu nejzásadnější. A to vzdělání už na úrovni teda těch starostů, ale tam ještě je potřeba to, aby to byl osvícen člověk, který má tu schopnost to komunikovat, jak jste vy říkala. A my jsme udělali s kolegy krajinné studie, které měly za cíl zlepšit ten stav té krajiny a podívat se do té krajiny, kde je ten potenciál, který by se dal využít. A udělali jsme nějaké metriky na to, jakým způsobem ta změna dopadne na ty obyvatele. A dokonce se to teda propisuje potom do územních plánů v některých teda částech, kde jsme tyto studie udělali. A měli jsme tam potom taky, když už jsme ten produkt měli hotový, tak jsme tam si zvali jednotlivé starosty a povídali jsme si o nich s nimi o jejich místech. A protože ty místa jsme většinou jako detailně prošli, když jsme na to teda měli čas, někdy se nám stalo, že jsme třeba neměli úplně místní znalost a jména rybníků, protože ten rybník se nějak jmenuje na mapě a jinak se jmenuje tam, to se stává docela často, to je takové vtipné, tak potom ti starostové mají pocit, že vy neznáte jejich území a začnou se víc hádat, ale toto je takové úsměvné jenom, ale co je důležité v té komunikaci bylo i to, že tam byli osvícení starostové, kteří dělali například chybné kroky v tom směru, že si mysleli, že dělají tu dobrou věc. Ano, je to tak, že třeba se i s architektem, který jim udělal studii, tak se vybrali prostě místa toho, kde budou neustále sekat trávu. A vlastně to, co starousídlíci dřív dělávali pro svoje zvířata a kdy dělali sena a otavy, tak teďkon jezdí z obecního úřadu pracanti a sekají úhledně krásně, protože to všichni chtějí, místo aby tam byly ty květinové louky, pásy, biopásy a tak dále. Takže to jsou takové věci, které vlastně mají za to, že dělají dobře, anebo třeba vtrhnou do území, které z hlediska územního plánu je ideální na rozvoj, ale neuvědomí si, že to je prameniště toku. A vlastně se řeší hodně v současné době toky, nějakým způsobem revitalizace toho toku a aby ten tok nebyl zatrubněn a tak dále. Ale často se zapomíná na ty vrcholové partie těch pramenišť, které jsou zásadní pro ty toky. A tam vypadá, že nic není, jednou za čas je tam vlhko a potom ten starosta říká, jejda, já jsem to celý zatrubnil, já jsem to vlastně celý odved teďkon. No, takže suburbanizace kolem Prahy je v tomhletom směru hodně nešťastná a stává se právě, že ty toky, které tam jsou, ty drobné vodní toky, dostanou krutý zářez tím, že se zastaví a odvodní do jiného směru právě to prameniště, což má za následek toho, že když je přívalový déšť, tak extrémně narůstá teda průtok v tom daném toku po proudu a když je sucho, tak tam neteče vůbec nic. To znamená, že tam není žádný způsob, řekněme, zlepšení toho stavu toho toku. Ba naopak. A když takhle mluvíte třeba s nějakými starosty a dalšími lidmi, kteří nejsou úplně třeba tomu otevření nebo naklonění a představujete jim nějaký ten projekt nebo tu studii, předpokládám teda, že může vůbec vzniknout, tak jaké jsou ty argumenty vlastně, které jim říkáte? Proč je dobré dělat změny? Vlastně argumentujeme tím způsobem, že by měli dbát na to, aby se lidem, které zastupují, žilo v tom místě lépe, pokud nebudou dělat ty kroky k tomu, aby to klima v jejich prostředí, a vlastně se to hrozně hezky povedlo díky pandemii, kdy lidi začali chodit více ven, tak i ten v současné době vidím ten trend toho, že ty starostové chtějí vytvořit lepší kostru cestní sítě, mají chuť udělat zelené prstence kolem toho intravilánu. Jsou tam nějaké trendy, které by bylo dobré jako podnítit a myslím si, že nejkrásnější by bylo vytvořit módu, nějaký trend z tohohle, udělat, myslím, že i ta móda by byla skvělá, kdyby byla mezi
prostými občany, všichni, kdyby jsme měli opravdu tu módu, která by chytla nás a bylo by prostě trendy jezdit vlakem, bylo by trendy mít zelený barák a tak dále. Markéto, vy jste chtěla reagovat pak hned? Jo, já na to úplně navážu. My v rámci toho našeho projektu a shodou okolností teď v rámci dalších a i v rámci nějakých studií, které jsem procházela, tak je hodně velká tendence postupovat směrem k participativnímu rozhodování o té krajině. Čili ta komunikace, jedna ta rovina je to, co říká kolega s těmi vlastně stakeholdery, to znamená s těmi lidmi, kteří skutečně reálně ta opatření mohou udělat, můžou rozhodnout, že na obecním pozemku se udělá něco. To jsou třeba ti starostové zastupitelstva, i ti zemědělci. To je jedna rovina té komunikace, ale pak je ta druhá a to se zdá je jako o to náročnější, o co víc důležité to je, a to znamená skutečně rozhodovat ty krajinné úpravy participativním způsobem, protože ten deliberativní způsob rozhodování, kdy se můžou občané podílet na diskuzi o tom, co se kde bude dělat, znamená, že během té diskuze se začne objasňovat, proč to dělat. Čili to není ta cesta, že vysvětlíme my experti tady místnímu obyvatelstvu, proč co má kde dělat, ale zvolíme cestu, nasloucháme tomu, co obyvatelstvo říká o krajině, kde žije, jaký rozumí, co považuje za důležité. A to kombinujeme s nějakou dobrou argumentací těch našich vědeckých, expertních poznatků, aby výsledkem byla vlastně nějaká společná cesta, jak tu krajinu upravovat. Protože ne vždycky jsou představy obyvatel o tom, co se kde má dělat, totožné s tím, co si představují přírodovědci. A nemá smysl jít ani cestou jednoznačného rozhodnutí občanů, kteří se odhlasují, ale ani cestou jednoznačného rozhodnutí expertů, protože potom ta krajina, když mají lidé pocit, že jim vlastně vzal nějaký odborník a udělal, co chtěl, pro ně není lákavá. A když tam nechodí, když se na ní nekoukají, když o ní nemluví, tak se o ní nestarají. Když se o ní nestarají, tak to opatření sebelepší postupně v té krajině zanikne, jakoby neudržitelné. Takže to je ta participace jako klíčový způsob komunikace a rozhodování. Jsem hrozně ráda, že to zaznělo, protože jestli se nemýlím, tak zítra je tady celý blok, který se té otázce deliberace a participace v demokracii věnuje. Pane Karlíku. No, já jsem chtěl jenom vlastně říci, že z naší zkušenosti strašně pomáhá, když je co ukázat. Když je v tom regionu už něco hotového, pak se trošku jakoby začíná takové domino, že víc a víc starostů to chce mít taky. Takže to je jedna věc, jenom byste mi připomněla jednu zajímavou zkušenost. V Praze je jeden vynikající magistrátní úředník, který vlastně je zodpovědný za celou řadu revitalizací. A já si ho pamatuju z konference asi před 7 lety, kde se ho ptali, jak zajišťuje participaci, a on odpověděl: já nikomu nic neřeknu, udělám, jak to má být, a pak si to obhájím. Takže i to je, i tak se to někdy děje. Já bych možná udělala trošku krok stranou k jednému tématu, který jsme nakousli už před debatou, protože jak jste právě zmiňoval, ty nemoudrá rozhodnutí provázená dobrými úmysly a ještě v backstage předtím zaznělo vědět, proč vlastně některá opatření nebo některé kroky vlastně děláme, čím tím chceme té krajině pomoct, jaký to má mít efekt. Tak je samozřejmě otázka výstavby přehrad a velkých vodních děl v Česku, což bylo před 2-3 lety, myslím, to bylo dost velké téma. Pojí se s tím samozřejmě i výstavba různých kanálů a jiných megalomanských staveb. Já jsem si k tomu tehdy dělala rešerši, kde jsem se dívala vlastně do zahraničí, jestli se ještě staví vlastně taková velká vodní díla. A vyšlo mi z toho, že úplně tolik ne. Ale když jsme se o tom teď bavili v backstage, tak vy jste, pane Hradilku, říkal třeba, co se týče rozšíření už existujících přehrad, že to vlastně má své místo, tak kdybyste o tom trošku popovídal vlastně, jestli teda stavět přehrady jo? Já bych to vzal trochu víc ze široka. My potřebujeme, nebo takhle, dohromady s
se s budoucí změnou klimatu nebo s tou změnou klimatu, kterou tady máme, nám bude docházet k tomu, že budeme mít vyšší teplotu v tom území, už teďkon máme, na některých částech jsou to až 2 stupně Celsia. To způsobuje, každý stupeň nám zvýší o 7% objem vodní páry v atmosféře. To znamená, tam dochází k tomu rychlému transferu té vody do té atmosféry. Vypadá to, že budeme mít větší množství srážek mimo vegetační období. To znamená, když se na to potom koukneme, tak v to období, kdy bychom potřebovali pěstovat teda obživu pro nás na polích, chtěli bychom se starat o les jako hospodáři správní, tak nebudeme mít ty zdroje. To znamená, že nebo ty zdroje přijdou, té vody, velice rychle a my je budeme potřebovat co nejrychleji zasáknout. To znamená, v té krajině není možné to udělat tak, že když vám přijde 50 mm srážka, tak ať děláte, co děláte, tak v té krajině, když nebudete mít systém malých vodních nádrží, které budou mít připravenou kapacitu na to, aby tuhle tu vodu chytli, tak vy ať už budete na černozemi kdekoliv, bude tam vysoká složka humusu, budete dělat všechny možné posklizňové, budete nechávat posklizňové zbytky a tak dále, budete vlastně zvyšovat retenční schopnost té půdy, tak té vody bude tolik, nebo přijde tolik, že vy nejste schopný jí chytnout do té půdy. Takže té vody přijde tolik v nějakých třeba návalových srážkách během léta, pozdního jara, na podzim a naopak zbytek tady toho období bude suchý a zimy hodně deštivé. My v současné době testujeme nějaký princip. My na České zemědělské univerzitě máme takový projekt Chytrá krajina, kde necelých 8 kilometrech čtverečních se snažíme vytvořit nějakou takovouhle odolnou krajinu. Snažíme se tam tu vodu nějakým způsobem točit, to znamená, přijde mi přívalová srážka, mám dostatek vody a tu vodu pomocí drenážního systému, který je na velikém procentu české zemědělské půdy, orné půdy, tak já ji dostávám do těch spodních horizontů. Tu drenáž nějakým způsobem reguluji, zastavuji a ten prostor vyplňuji teda vodou, to znamená vytvářím podzemní nádrže, kde nedochází potom k výparu a dochází k tomu, že narůstá teda ta hladina podzemní vody. Potom jsou to menší vodní nádrže, ale potom z hlediska toho managementu vodohospodářského, když nebudeme mít dostatek vody jako na pití, tak to nevyřešíme malýma vodníma nádržema. To budeme potřebovat prostě velké vodní nádrže. A z toho titulu jsou tady vědecko-výzkumné instituce, které teda definují oblasti, kde to bude do budoucna potřeba. Neříkám, že je to potřeba hned. Nicméně je potřeba myslet na to, že tu vodu budeme potřebovat. A je možné, že bude potřeba postavit nějakou větší vodní nádrž, která nám zajistí tu bezpečnost té vody. Protože jsme v Evropě na rozvodí a když nám se nezaprší, nebo zaprší jenom v zimě, tak jsme bez vody. Dám slovo, jenom můžete zmínit třeba jako příklad jednu z těch oblastí, o které se takhle teoreticky uvažuje, nebo ještě? To je dostupné, to bych teď nerad fabuloval, přímo to neřeknu, ale existují projekty, které si kladou za cíl i teda v současné době najít místa na vodních tocích, kde by bylo vhodné postavit nejenom velké nádrže, ale i malé nádrže, rybníky, malé vodní nádrže, a které budou mít teda větší retenční schopnost, tam to záleží. Každý ten rybník má nějaké účely, je na něco schválen a tady ty by třeba byly na to, aby právě zadržovaly více vody. To znamená, není to jenom výstavba velkých nádrží. Pane Karlíku, vy jako ochranář přírody, co na to říkáte? No, tady jsou v současné chvíli dvě tendence, které se budou muset nějakým způsobem poprat a vyřešit. V současné době Evropa vlastně projednává takzvané nařízení o obnově přírody, které předpokládá jeden z cílů tohoto nařízení má být obnova volně tekoucích řek. Čili vlastně odstraňování
především asi jezů, nebudeme mluvit o velkých přehradách v téhle souvislosti, které jsou nějakým způsobem zbytečné, zastaralé, neslouží svému účelu. Protože co my jsme udělali jakoby v krajině, my jsme upravili vodní toky často tam, kde to vůbec nebylo zapotřebí. A s tím bychom měli něco rozhodně udělat. Na druhé straně já samozřejmě nemůžu vyloučit, že nebude zapotřebí jakoby velká přehrada na pitnou vodu. Nemůžu zodpovědně to říct. Ale můžu jako připomenout ještě jednu okolnost, a sice to, že dneska vlastně s pitnou vodou neuvěřitelně plýtváme. Používáme ji k účelům, ke kterým prostě je naprosto zbytečná. Splachování, mytí nádobí a tak dál. Čili tady já bych viděl prostě v podstatě jako z hlediska toho, že se snažíme nějakým způsobem obnovit ekologické funkce vodních toků, tak bych viděl v podstatě přehradu jako takové, řekněme, až to poslední řešení v okamžiku, kdy vyčerpáme všechny ostatní. S tím naprosto souhlasím a vítám taky možnosti odebrání jezu z toku, ale to je neuvěřitelně složitá záležitost a v Čechách teda nevím, jestli to někdy dopadne, protože se k tomu přidává ještě energetická lobby. Ty samotné struktury těch jezů samozřejmě jsou často velice na špatných místech, vlastně nezlepšují ten stav třeba té retenční kapacity toho toku. Tam nedochází ani k žádné významné břehové infiltraci, protože jsou na místech, na kterých jsou, to znamená daleko lepší stav potom je mít kvalitní říční nivu, kde ten tok se dokáže rozlít a prodlouží se vlastně jeho tok a ta voda zůstává delší dobu na tom území. Naprosto souhlasím s kolegou, že vodou se plýtvá a že nejdříve potřeba udělat opravdu opatření na to, abychom využívali všechnu ostatní možnou vodu na to, na co je potřeba. Ale zase říkám, že opravdu jsou místa na světě, které trpí nedostatkem pitné vody a pokud se nám tohleto stane, tak nebude zbytí. Markéto, vy jste taky v backstage zmiňovala výzkum, který jste teď dělala na nádrži Nové Mlýny, která by se měla zvětšit, to znamená zvýšit hladina stávající vody. Jak na to reagují lidé z vašich poznatků zatím dostupných? Jo, nezvětšovaly by se ty nádrže, zvýšila by se hladina, jenom aby to bylo o 35 cm. Což souvisí s dlouhou historií těch novomlýnských nádrží, jestli jste někdo z té oblasti nebo znáte tu historii sporů o vznik těch nových mlýnů a o ekologické škody, které způsobily. Tam se zničil obrovský krásný lužní les úplně jako nenávratně. Ty zbytky, které máme dole na soutoku, tak ty jenom jako naznačují, co tam bylo původně za ekosystém, který je prostě unikátní a neobnovitelný. Ale v té době právě proto, že to bylo nějak jako dlouho kultivovaná vznikající krajina s velice specifickým rytmem těch pravidelných záplav, tak když se ty přehrady stavily, tak tam byla veliký odpor obyvatel té oblasti, samozřejmě ekologů. Byly tam demonstrace, dělala se velká řada akcí, ale pak se ty nové mlýny postavily, přičemž důvodem, a to souvisí zase i s tím, co říkali kolegové, přičemž důvodem byly do velké míry závlahy. Ty nové mlýny vlastně vznikaly, že tam je elektrárna vlastně malá, vznikaly hodně kvůli závlahám, protože ta oblast Jižní Moravy je dost úrodná, nicméně s tou vodou tam vlastně byl vždycky nedostatek, je to nejsušší jako oblast České republiky. A vznikla kvůli tomu, aby ty zemědělská družstva vznikala ještě před revolucí, měla vodu na zavlažování polí, tam se zavlažovaly i brambory. Tam opravdu jako pamětníci mluví o tom, že tam zavlažovalo úplně všecko, když ty přehrady vznikly. Nicméně ten závlahový systém se nedobudoval, nikdy se nesprovoznil celý a důvod, proč se teď zvyšují ty nádrže, ta hladina těch nádrží má být právě ten, aby se dal ten závlahový systém dobudovat, aby se dal využívat a aby se vlastně v tomhle regionu mohlo rozvíjet zemědělství, který při tom současném klimatickém trendu, přesně podle třeba těch modelací CzechGlobu, tak ta oblast bude tak suchá, bez závlah, že tam to zemědělství opravdu bude provozovat jen velmi obtížně. Takže je tam hlas lidí, kteří vlastně říkají,
My tady chceme žít, my tady chceme hospodařit, tady je vinařství, který i mezi vinaři už je teď dokonce debata o tom, jestli zavlažovat nebo nezavlažovat. Před 20 lety by každý vinař řekl, že závlahy jsou nesmysl. Dneska už bych to půlka neřekla a to je zase jako úplně další debata. Takže vlastně ti lidi jsou naklonění tomu zvyšovat ty nádrže nikoli kvůli vodě pitné, ale kvůli vodě užitkové na závlahy a to je další aspekt, který jsem právě chtěla jakoby přidat, že vlastně v oblastech, které jsou zemědělské a jsou hodně jako i historicky postavené ekonomicky na nějaké míře toho zemědělství a v tomhle případě i vinařství, což je nějaká specifická vlastně specifický typ té činnosti zemědělské, tak tam najednou ta nádrž je důležitá pro obživu těch lidí. A bez té nádrže se zdá, že by se nedalo zavožovat. Na druhou stranu, když 2 roky nebude dostatek srážek, tak může mít nádrž, jak chceme, velkou, v ní ta voda prostě nebude a navíc je nutno dodržovat nějaké minimální ekologické průtoky směrem, ať už kvůli tomu toku Dyje, která vytýká a nemůže zůstat vyschlá sama o sobě, tak i kvůli tomu, že jsme kousek od Rakouska a jsme zase u té propojenosti, máme nějaké mezinárodní smlouvy, které nás v případě všech těch toků zavazují k tomu, že tam musíme udržovat nějaký minimální průtok. Pokud to jde. A pak je složitá debata, jestli se teda bude spíš zavlažovat nebo udržovat minimální průtok. A zase jsme vlastně jako tak trochu na začátku, že ta nádrž má vždycky pro i proti, protože ona nezadrží tolik, aby jsme i zavlažovali, i měli minimální průtok, i všecko. To vlastně neumí nikdy. A spousta toho vypaří, samozřejmě. Takže jako tam toho je spousta, ale zase je to vždycky o tom účelu a o těch účelech, který má mít. A z toho pohledu našeho by měla mít vždycky, aby plnila tu ekologickou funkci dále na tom toku, tak by měla zvyšovat ty průtoky, to znamená udržovat minimálně zůstatkový průtoky, ale to je za mě i stav, který by měl mít každý rybník. A ve skutečnosti on ho má v manipulačním řádu, ale bohužel se to neděje, protože by tam musel přijít správce toho objektu a takzvaně otevřít, vydlužit to výpustné zařízení, což nikdo v praxi nedělá a potom ty toky to nemají. Na tohle děláme tak nějaký výzkum, děláme také nějaké opatření. Takže vlastně jde o to, aby ta nádrž, pokud už existuje, tak aby počítali ty obyvatelé, ty lidi kolem, který kolem té nádrže jsou, že bude ta hladina daleko více kolísat, než je tomu v současné době. Jak vy říkáte, přesto vegetační období nebude voda a přesto zimní období většinou teda nadržíme, chytneme tu vodu. Je to vlastně úplně nové a jiné paradigma, na který se musíme koukat. Ty rybníky v současné době ani nebudou moc někdy v některých situacích při vysoké průměrné teplotě uživit takové množství ryb, protože ta voda nebude k žití. Takže my se pomalu blížíme k závěru té hodinky, kterou jsme měli vyčleněnou na debatu tady nás čtyř. A já bych vás teďka chtěla každého poprosit o co možná nejkonkrétnější a stručnou odpověď na jednu otázku, kterou bych ráda vlastně tuto uzavřenou část debaty co nejvíc zhrnula. Začnu u vás, paní Zendlová, když se podíváme na ten celospolečenský dialog. Kde se třeba vyplatí jakou zemi? A bylo by fajn, kdyby to třeba nebylo, kdyby to byl třeba nějaká země bývalého východního bloku. Kde se vyplatí třeba dívat pro inspiraci, jak se podařilo ten celospolečenský dialog nastartovat? Napadá mě u toho třeba, jak se daří propojovat nějaké požadavky po přísnější klimatické politice, které přichází od mladých lidí, z požadavky zemědělců, kde se to dobře přenáší na tu politickou úroveň a pak má i reálné dopady. Jestli vás třeba něco takového napadne? Já se teda obávám, že ve východním bloku mě nic nenapadne, protože to si jako myslím, jakkoliv jsem přesvědčena, že u nás to není žádná hitparáda, takže v komparaci třeba jako s Bulharskem, Rumunskem podobně pořád ještě si můžeme, což souvisí, ale to není jako naší velikou osvíceností, to souvisí prostě s nějakým politicko-historickým vývojem a hlavně ekonomickou situací, čili to, aby to nevypadlo, jak jsme báječní, myslím, že prostě všechny ty země dělají v rámci svých možností, co můžou a ty naše možnosti jsou o něco lepší.
Ale já si myslím, že nemá obvykle smysl dívat se úplně do jiných částí světa, prostě protože v nich jsou tak odlišné, ať už přírodní, klimatické, tak ale i společenské podmínky, že tam prostě fungují jiné věci. Takže z mého pohledu, a jako teď to bude vypadat, že jsem milovnice Rakouska, mám ráda Alpy, ale Rakousko, to Rakousko se mi zdá velkou blízkostí kulturní, z velké části právě i toho, jako přírodní, ty přírodní charakteristiky, i tou propojeností a dokonce i ve smyslu možné spolupráce v realizaci těch aktivit přeshraniční, tak se mi zdá docela dobrým příkladem. Podobně by tomu bylo v Německu, tam ale jsou různý spolkový země, které to jako řeší ty problémy různě, ale myslím si, že tam bychom se pokoukat jako docela mohli. Pane Karlíku, já jsem zmínila na začátku ty Adapter Awards a otázka na vás je teda nějaký třeba projekt, ať už oceněný nebo třeba i neoceněný, který vám hodně utkvěl v hlavě a který je, se vyznačuje tím, že k tomu tématu přistupuje komplexně a to řešení, které nabízí, je třeba udržitelné. Já jsem zmínil ten Ořechov, ten shodou okolností vyhrál loni Adapteru, ale my se vlastně, ta adaptera má zhruba 4 kategorie. My se každý rok snažíme vybrat, jedna ta, která, ve které nějakým způsobem působíme, kategorie volná krajina. A my se každý rok snažíme vybrat projekt z nějaké oblasti, který může být nějakým vzorem, příkladem, takže jeden rok je to třeba, jeden rok to byla třeba revitalizace Die na moravsko-rakouské hranici. Letos to byla jedna permafarma takzvaná, která zase nás zaujala takovým způsobem, že oni k tomu přistupují i z hlediska třeba toho, co dělá vlastně pokryv, vegetační pokryv nebo nepokryv s klimatem a s výpadem. Oni tam třeba praktikují to, že vlastně ty pole jsou celý rok zelené. Sklidí úrodu a vysadí tam něco, co zase nějakým způsobem nevytváří, protože to asi bych měl vysvětlit trošičku, že vlastně pole a strniště vytváří vlastně podobné tepelné ostrovy jako beton ve městech. Takže tím, že tam něco pěstují i vlastně mimo to období, kdy se tradičně pěstuje, má poměrně velký vliv na to, kolik se odtamtud vypaří a jaká je tam teplota nad tou zemí. Takže to zase nás zaujalo letos. 2 roky zpátky jsme vybrali projekt zase hospodaření v lesích, který vlastně postupně výběrovým způsobem vytváří porost, který je rozmanitý druhově, který je rozmanitý věkově, velikostí a jako výsledek je zase takovýhle porost mnohem odolnější vůči klimatické změně než klasická smrková monokultura. A pane Hradílku, a na vás taky prosba o tipy a triky, kdybyste se měl podělit, jak konkrétně můžeme k boji se suchem přispět každý z nás tady, jak sedíme. A nemusí to být úplně ta jenom konkrétní úroveň vypínat kohoutek, když si čistíme zuby, ale klidně i třeba na té jako společenské úrovni nebo tak. Nějaká doporučení? Tak sucho, stejně jako povodně, to je projev, teda extrémní projev té klimatické změny. A abychom mitigovali tu klimatickou změnu nebo mitigovali ty dopady, tak bychom měli každý snížit ten svůj CO2 dopad, takže to je jako základ samozřejmě, to by měla být ta móda. A potom je to ta naše schopnost ovlivnit to naše okolí kolem sebe. To znamená, mám znalost, jsem občan, někde žiju, mám někde nějakou radnici. To znamená, já se můžu chovat odpovědně a nebýt sobecký, neřešit jenom sebe, ale řešit to svoje okolí. Z pohledu toho hydrologa je to potom na tom, co můžu ovlivnit, co mám třeba za majetky, jakým způsobem se vztahuju k dešťové vodě, jakým způsobem se vztahuju k té radiaci, jak zmínil kolega, a jestli si třeba udělám novou střechu, která je černá. No to teď, když jezdím a je to moderní, koukám se prostě na novou výstavu a vidím tam jenom černý střech, jak si říkám, co ty lidi dělají, jako jak přemýšlej, oni si vytvářejí svůj vlastní tepelný ostrov, odhání všechno a ještě jim tam je vedro. Tak si koupí novou izolaci, ale stejně zapnou, no prostě to tomu člověku hlava nebere. Takže snižovat ten
tepelný ostrov, udržovat ty zelené plochy a šetřit vodou, zadržovat srážkou vodu. To všechno by se mělo ale propagovat v té politické úrovni. No, mělo by se to odrazit v těch politikách. Mělo by to být naprosto zřejmě a jasné a ten člověk by měl být manipulovaný asi země, nebo ty regulace by měly být tím směrem, abychom tady to zlepšili. Krát děkuju, mně to přijde jako dobrý input už do toho zmíněného zítřejšího bloku o tom, jak se chovat komunitně a participativně a aktivně. Nastal čas na vaše otázky. Já vás poprosím, budeme tam mít mikrofon někde, který vůbec nevidím pod tím reflektorem, ale určitě k vám případně doputuje. Vždycky na začátku se prosím představte, abychom to udrželi nějak na úrovni. A když tak, jestli máte dotaz na některého z konkrétních, na některého konkrétního diskutujícího, tak řekněte na koho. Tak. Marek Hřebíček, dobrý den. Je v té kůrovcové kalamitě něco pozitivního v tom masivním odlesnění Vysočiny, Severní Moravy? Spatřujete v tom nějaké budoucí jako zárodek něčeho tvůrčího? Já jsem dneska právě, a říkal jsem si, to nemůžu přece říct, ale tak se na to tak koukám, říkám si, tady vzniká nový typ krajiny, ale možná to ta pozitivní nota může být v tom, pokud se to podaří a pokud ty lesníci jsou moudří, tak se vytvoří území, které nebude jednověké, nebude to monokultura, ale bude to území, které bude mít, které bude rezilitnější, jako schopné lépe odolávat tomu tlaku a těm výkyvům toho klimatu. Bylo by krásné, kdyby do toho přišla i, aby vlastně nebyl způsoben větší odtok z toho území, protože v současné době dohromady s tím odlesněním se vytváří hustá cestní síť a cestní síť v lese, to jsou vlastně drenáže v zemědělské krajině. To znamená, že na to je potřeba dávat velký pozor a naopak by bylo možné tuto cestní síť využít proto, abychom zadrželi té vody více. To znamená, když je osvícený ten hospodář v tom lese, tak dokáže potom naopak vytvářet zasakovací prvky, které umožní té vodě na místě zůstat. Samozřejmě, takže za mě ze všeho si můžeme vzít něco pozitivního. Jo, jenom rychle, jako rozsah a rychlost toho mizení těch lesů je prostě problém, z toho nic pozitivního nevydolujeme, ale abych potvrdila kolegova slova, my v těch terénních výzkumech docela často mluvíme i s lesními hospodáři, ale i s majiteli lesů. A to, co skutečně pozoruje, že majitelé lesů, jednotlivci, kteří vlastní kus lesa, reagují na tu kůrovcovou kalamitu hodně intenzivně přesně tím, že se daleko víc než před pár lety zjišťují, jak se v tom lese má hospodařit, co je správný, a začínají se daleko víc seznamovat s nějakými jako možnostmi alternativního hospodaření, než vysadit smrkovou monokulturu. A vidím u nich jako velký zájem o to hledat si jiné cesty. Nevím, jak moc se dá spolíhat na to, že podobným způsobem budou hospodařit lesy ČR, ale třeba církevní lesy, pokud je má někdo ve správě, tak to my docela opravdu jako v terénu vidíme velkou ochotu a zájem hospodařit jinak, aby byly skutečně odolnější ty lesy do budoucna. O těch státních lesů třeba tam zatím větší zájem spíš vidět není? Já zase úplně nemůžu říct, že není, protože s nima spolupracujeme na některých, nebo teď jsme spolupracovali na jednom projektu a doufám, že na dalších projektech budeme právě spolupracovat na tom území té chytré krajiny. A máme tam v plánu komplexní zvýšení infiltračních schopností a retenčních schopností nebo zadržovacích schopností toho lesa. Takže máme právě prvky, chtěli bychom si otestovat různé postupy, které se v současné době dělají spíše v té otevřené krajině a dovést je do toho lesa. Dokonce v současné době i testujeme na jiných pozemcích zavlažování lesa, což by bylo v dobách nedávno minulých úplně nelogické a v současné době i takovéto postupy se budou testovat.
Já bych jenom dodal, poměrně málo se ví, v jak špatném stavu jsou často lesní vodní toky. Tam člověk předpokládá, do toho přece nikdo nezasahoval, tam to nikdo neopevňoval, jenomže při nejmenším na Moravě většina těch lesních toků je značně zahloubená. Což mohlo vzniknout třeba v minulosti tím, že tam někdo táhl prostě pokácené dřevo a vyryl tam prostě nějaký příkop, který se prostě potom postupně zase zahluboval. Takže velkou pozornost by si zasloužilo prostě zlepšení stavu lesních vodních toků. A když mluvíme vlastně o tom rychlém odvádění vody z krajiny, tak to nejsou jenom lesní cesty, ale je to i takzvaná dopravně těžební eroze, která vlastně vzniká právě tím, jak se z těch pokácených lesů nebo kalamitních těžeb vlastně to dřevo stahuje, tak vlastně zase vznikají rýhy, které vlastně můžou fungovat jako drenáže a odvést tu vodu pryč. Děkuji, máme další otázku. Tamhle. Dobrý den, já se jmenuji Helena Wagnerová a mám otázku týkající se rozdílu mezi nádrží a rybníkem, protože zdá se mi, že plánovat budování nádrží je pozitivní. Představa toho, že potkám další rybník, ve kterém si radši ani neumeju ruce, tam mě trochu děsí. Tak je-li šance, že ty rybníky nedostane do správy třeba rybářství Třeboň? Tak děkuji. Tak to je otázka majetkoprávní asi a tam by to bylo, to nevím, jak bych si s tím poradil vůbec, ale určitě malá vodní nádrž rovná se rybník. A rybník, to mu říkáme historicky, protože jsme ty nádrže dělali primárně kvůli chovu ryb, ale to, co je podstatné, pokud budu stavit novou nádrž, tak aby ten první účel té nádrže nebyla rybochovná nádrž. A pokud máme jako první účel nadlepšování minimálních zůstatkových průtoků, což je hodnota, která je často mylná, teda to zase jsou nějaké výpočty, znamená to, kolik je v tom vody? Znamená to, že neustále celý rok odpouštím z té nádrže nějakou vodu, tak abych zajistil, že ten tok pod tou nádrží je v dobré kondici, že ten život v tom toku funguje. A tady ten minimální zůstatkový průtok je deklarován často na těch nádržích, nicméně neexistuje. To znamená, protože ten rybář potřebuje mít nějakou úroveň hladiny. To znamená, a ještě překrmuje ty ryby, to znamená, že tam dochází k zvýšené míře té eutrofizace, málo kyslíků, je to začarovaný kruh, opravdu je to intenzivní hospodaření často, které je podobné tomu, jak se intenzivně hospodaří v té krajině. Tam u tohohle je větší problém u těch rybníků v tom, že ty si drží ten objem těch živin často velice dlouho a ten objem těch živin je dán i tím, jaké živiny do té nádrže přitékají právě z té intenzivně obdělávané hospodářské oblasti. Takže tam se nám stýkají dvě věci potom a je velice těžké snížit míru té eutrofizace ještě dohromady s tou narůstající teplotou a snižujícím obsahem kyslíku v těch nádržích. To znamená, že opravdu ty nádrže by měly mít jiný účel potom a měly by, pokud budou mít jiný účel, tak by ale měly mít i jiné výpustné zařízení. A to jsou jako neuvěřitelné investice. Potom a nedokážu si to úplně jako v těch velkých rybníkářských oblastech představit. Nicméně už jsme zase u toho, že my s tou krajinou můžeme udělat spousta věcí. Je to prostě česká krajina, je naše zahrádka. Opravdu tam všude chodíme, všude to používáme. Nicméně potřebujeme dostatek finančních prostředků a vůli na to, aby jsme to změnili. Možná jenom dodal, jako ta terminologie je trošku zavádějící. Ono skutečně těžko se hledá rozdíl mezi rybníkem a nádrží. Rozdíl se dá najít mezi rybníkem a tůní.
Protože tůně je prostě něco, co nemůžete vypustit, zatímco rybník má, prostě stavidlo nebo prostě nějaký výpustní zařízení a můžete ho vypustit. A možná vás překvapí, že já jako ochránce přírody nejsem vůbec proti rybníkům, protože právě ta možnost je vypustit a nechat třeba rok bez vody. V některých případech je pro ochranu přírody velice důležitá. Jestli můžu dát nějaký konkrétní případ, máme na Moravě velký problém s invazním druhem ryb, s střevličkou, která prostě vám tůň dřív nebo později prostě zasídlí a nedostanete ji z ní pryč. Jediná možnost by byla skutečně tu tůň vypustit a nechat ji chvilku vyschnout. Takže nejsem úplně proti rybníkům, ale proti nádržím s výpustným zařízením. Ale skutečně záleží na účelu, záleží na přísunu živin, záleží na tom, jakým způsobem se s tou nádrží hospodaří. Děkuju. Další dotaz. Děkuji, jsem Honza Fredinger. Já mám spíš takový laický dotaz, který se týká šetření vodou, protože často sucho a problémy se suchem, když jsou, tak jsou v médiích jako dávané do kontextu s tím, že bychom měli víc vodu šetřit. A mě by zajímaly ty relace mezi tím. Jestli to chápu, tak nebo jako podle mého úsudku nejvíc vody spotřebujeme asi v energetice, bych tak typoval, v zemědělství. A jaký je poměr tady toho jako průmyslového využití vůči tomu, to, co nám jako říkají, aby jsme vypili kohoutek, když si čistíme zuby, a nebo takové ty věci, které mě vždycky jako napadají, teď vode mě to stejně oteče zpátky do té řeky, i když jako znečištěný nebo rozředěný, jo. Jestli vlastně tady to má nějaký logický opodstatněný, a to samé se týká jako, jako velmi časté debaty letní, jestli se teda jako mají napouštět bazény, nebo ne. Já si říkám, když člověk jako si to napustí z okapu, nebo má vlastní studnu, má tam dost vody, tak ať si to napustí. Samozřejmě, že sucho v té studně nic nemá, tak ať si to nenapustí, aspoň tu vodu tam někde má, pak si tím může zalejvat. Jako, je tady nějaký, jako na to nějaký guidance, jako jak vlastně v tom šetření vody se v tom zorientovat? Díky. To je, myslím, otázka, na kterou můžeme nechat odpovědět všechny tři, tak pane Kalíku, třeba začneme. No, to není úplně můj obor, ale ty poměry neznám. Je tady určitý rozdíl v tom, že prostě třeba v případě extrémního sucha se dá uvažovat o tom, že se odběry průmyslové vody budou regulovat. Už k tomu málem došlo v povodí Odry v roce, tuším, 16-17, kdy skutečně už se ta hladina prostě v nádržích klesala natolik, že se začalo jednat o možnosti prostě některé odběry pro průmyslové podniky omezit. Omezit pitnou vodu obyvatelstvu, to je až to úplně poslední. Ohledně toho šetření, o tom jsme se trošičku jako tou pitnou vodou, o tom jsme už trošičku mluvili, protože pitnou vodu musíte někde odněkud brát, musíte ji upravovat, pak ji sice pustíte jakoby do vodních toků, ale pokud jich už není pitná. Čili když šetříte pitnou vodu, tak vlastně šetříte to, že se postaví přehrada, ve které se ta pitná voda bude zadržovat, tak šetříte vlastně energii a náklady na to, aby se ta voda čistila. Čili to podle mě jakoby smysl dává. Jo, ohledně zemědělství, to je zajímavá otázka, protože třeba samozřejmě můžeme spekulovat o tom, kolik té vody je potřeba na vytváření krmiv pro živočišnou výrobu, která potom vlastně je z hlediska jakoby spotřeby vody zoufale neefektivní. Můžeme uvažovat o tom, kolik vody se spotřebuje na pěstování takzvaných biopaliv, které jsou třeba z hlediska dopadu na emise skleníkových plynů na hranici efektivnosti nebo někdy i za ní. Takže toto jsou všechno, jakoby, je to poměrně komplexní problém, tohle všechno je třeba uvážit a bohužel obrovská spousta rozhodnutí se dělá podle toho, které lobby má zrovna nejsilnější hlas a nikoli z hlediska nějaké racionality toho, kde skutečně se může pomoct s tou vodou hospodařit. No je to asi trochu vždycky ta debata, jak se omezit, aby to nemělo nějaké socioekonomické dopady negativní, které nikdo nechce, a zároveň jak teda vlastně prospět. Máte ty, nebo paní Zandlova, povídejte. Nechci předbíhat, já nemám ta čísla, ale dají se vlastně najít strašně rychle. A pravda je, že největší spotřeba vody je v průmyslu, v energetice, v českém zemědělství ne taková jako jinde ve světě, tam ten poměr je úplně jiný. A v těch domácnostech, třeba ve stavebnictví je obrovská spotřeba, že jo, v těch oborech.
A v těch domácnostech je podílově malá, navíc Česká republika se svojí spotřebou mezi 88 a 92 litry pitné vody na osobu na den má snad skoro nejmenší, jednu z nejmenších spotřeb v Evropě. Klesla od 90. let z nějakých 120 litrů, vlastně o 30-40 litrů. A já, když jsem se bavila třeba s vodohospodáři, třeba z povodí Moravy nebo s jinými, tak říkají, že jako ta osobní spotřeba už vlastně moc snížit nejde. Protože ne, že by nešlo spotřebovat individuálně méně vody, ale v tom západoevropském našem kontextu nějaký jako životní styl, jak pereme, jak mějeme nádobí, že vlastně už to jde jenom obtížně o jednotky litrů. Čili to vůbec neříkám, že máme plýtvat vodou, ale to, jak se u nás šetří, je vlastně docela výrazné. A oblasti, kde je to jako plýtvání, tak to se dá mluvit přesně o tom napouštění bazénu, zalívání golfových hřišť ze řádu a podobné věci, kde vlastně jsou to takové jako trochu excesivní způsoby, jak tu pitnou vodu užívat, a pak se mluví o tom, ať už používat vodu jakoby říční nebo z nějakých nádrží, anebo šedou. Šedou to znamená přečištěnou vodu z čistíren odpadních vod, která je přesně na ty zálivky těch veřejných prostranství, fotbalových hřišť a podobných míst jako docela dobře použitelná. Dokonce to legislativa umožňuje, respektive to nezakazuje. To je taková jako zajímavá debata. Ale jenom, jenom v rychlosti. Já si myslím, že je samozřejmě důležitý v té osobní rovině šetřit vodou, obecně se to naučit, ale že to není přesně ta sféra, ve které bychom to teď nějak jako vytrhli, protože ta je spíš záležitost těch jiných oblastí, kde je ta debata vlastně daleko palčivější, než jestli si potřebu individuálně o litr víc za měsíc nebo míň. Možná rychle doplňující dva dotazy, jestli je nějaký přehled o tom, kde, jaký je podíl v Česku míst, kde se skutečně ta pitná voda používá excesivně, třeba zavlažování fotbalového hřiště, nebo jestli jsou vlastně o tom nějaká data, nebo kam se obrátit, aby člověk zjistil, jak se věci mají. A případně teda, pokud bych řeknu, nechtěla, aby se moje obecní fotbalové hřiště zavlažovalo pitnou vodou, ale nějakou jinou, s kým to řešit? Asi budeme odpovědět společně tady s kolegou. Za první řada těch třeba průmyslových podniků už má vlastní vodní zdroje, neberou vodu teda z řádu, čili neberou vodu pitnou, přečišťují třeba z řeky, nebo dokonce šedou vodu. Řada průmyslových podniků přechází na využívání šedé vody. Papírenský průmysl má obrovskou spotřebu, ale ty papírny už teď tu vodu vlastně jako čistí, točí si tu samou. Odběry vody reguluje vodoprávní úřad, čili pokud někdo odebírá větší množství vody, tak musí mít povolení od něho. Čili jestliže chci já zjistit, kdo kolik kde odebírá vody, pak od vodoprávního úřadu. A pak jsou tady ty věci, které já použiju za opravdu zbytečný, jako zálivka hřiště z rádu. A to je prostě lokální rozhodnutí toho, kdo to platí a jaký má alternativní možnosti, protože třeba na té Moravě, kde to znám nejlíp z hlediska té vody, a bude to asi kolem vlastně v těch středních Čechách, ta obec vůbec nemusí mít žádný vlastní vodní zdroj. Tam nemusí být studna, která by byla dostatečně vydatná, aby mohli zalévat tady ty veřejné prostranství. Zároveň občané je zalitý chtějí tmej. Mít fotbalové hřiště je dobrý, protože komunitní život, protože jako má to spoustu pozitiv, to vůbec není špatně. To, že ne všichni sportují, neznamená, že se nemá pěstovat nějaký jako společný podnik v té obci, no tak zalejvají z řádu, protože nemají odkud jinak. Čili taky to není vždycky jednoznačný. Jenom tím chci říct, že právě vždycky je to prostě zdaný hodně specifickou situací. Na druhou stranu, pokud ta obec má čistírnu odpadní vody, tak má nějakou možnost vyrobit jakoby zálivku tady těch veřejných prostor a tam už může jako občan s tím starostou vyjednávat, jestli by to nešlo třeba takhle. Čímž tu vodu zasáknu. Takže tu, kterou pitnou já spotřebuju, přes potom přečištění zasáknu na území té samé obce, kde jsem ji spotřebovala. Ideální model vlastně. Ale není stoprocentní, protože když to hrozně zjednoduším, do toho kanalizačního řádu musí nějaká voda odejít. Když neodejde, tak vznikají obrovský náklady na jeho údržbu a čištění. Takže zase, protože ta infrastruktura už existuje, my ji nemůžeme takhle jako ze dne na den vypnout. Ona by pak jakoby způsobila víc potíží, než když ji používáme v nějakém rozsahu. Vlastně ještě otázka oddělení kanalizace pro srážkovou vodu a pro odpadní vodu. Taky není všude a vlastně je to určitá cesta, jak zbytečně nezvyšovat kapacitu té kanalizace jako pro odpadní vody a srážkovou vodu vlastně odvádět jinudy. Pane Hradilku, ještě poprosím o doplnění a možná ta otázka totiž s tím bazény zněla, jestli je to vlastně takový
takové drama, když si člověk ten bazén naplňuje z okapu třeba nebo z nějaké dešťovky. Já tady souhlasím s kolegy naprosto a jde o to, kdy to dělám, kdy mám v tom území kolik vody a jak tady předřečnice říkala přesně, když jsem na Jižní Moravě nebo na Rakovnicku a tam není možný sebrat nikde jinde vodu než třeba z vrtu a to už je najednou pitná voda, takže teď potom už je tam o tom vztahu toho sucha socioekonomického, co mi to sucho způsobuje s tou společností jako takovou a už to musím dávat na ty misky váh. Samozřejmě je hrozně důležité šetřit s tou vodou a využívat tu vodu, která lze využívat. Já si myslím, že do budoucna tady dokonce se stane to, že my budeme, ty čistírny odpadních vod budou recyklovat tu vodu. Nebude to už jenom přečištění té vody, ale bude docházet k recyklaci. Už jenom z toho důvodu, když se kouknu na ty drobné vodní toky kolem hlavního města, tak ty jsou z velké části dotovány už jenom vodou z čistíren. To znamená, ten tok už samotný nedokáže ředit. Není tam ten minimální zůstatkový průtok, hygienický průtok. To znamená, že ten tok se stává mrtvým, protože není možné tam posílat jenom tu vodu. Přečištěnou. Jenom pro léky rozdíl mezi přečištěnou a recyklovanou. Recyklace té vody znamená, že ji využiju znova jako čistou vodu. Super. A ještě teda k těm číslům energetika, zemědělství. To bohužel taky nemám, ale zase neznám ta přesná čísla, ale je to tak, že v tom průmyslu je té spotřeby nejvíc. Ještě tu, pardon, může být specifický problém vlastně tepelného znečištění. Jestliže používám vodu vlastně k chlazení elektráren, tak vlastně vypouštím ji potom, má vyšší teplotu, než prostě by měla mít a to může mít taky velmi zásadní negativní dopady třeba na rybí populace. Tak, myslím, že máme čas ještě na jeden až dva velmi rychlé dotazy, jestli někdo v publiku. Žádný dotaz nevidím, tak já možná ještě si dovolím jeden sama v rychlosti. A to, já jsem už to jednou zmínila v otázce na vás, paní Zandlová, vlastně jak se daří propojovat ty různé skupiny v České republice, které třeba to sucho prožívají, protože vy jste říkala v nějakém rozhovoru, že vlastně není jedno sucho v Česku, jinak sucho prožívá člověk, který žije v paneláku v Praze, který je zemědělec na Jižní Moravě, který žije v Krkonoších, který žije tady na Vysočině. Tak jestli, jak se vlastně daří propojovat tady ty rozdílné skupiny lidí, které se o to třeba nějakým způsobem zajímají a společná aktivizace by třeba mohla být efektivní? Já mám pocit, že se to daří v posledních třeba 7-8 letech čím dál víc, protože diskuze o suchu jsou všude přítomné, počínaje přesně těmito jako kulturními událostmi, divadla dělají divadelní představení o suchu, politici o tom mluví, sportovci o tom mluví, různí opinion makeři, takže je to téma, který je všude přítomný, zároveň na obecní úrovni je to velmi přítomné téma, lidi vidí změny v krajině, takže vnímají, že se v krajině hodně buduje, na zemědělce je velký tlak. Takže si na jednu stranu myslím, že se to daří tu debatu otvírat a ty skupiny propojovat. Na druhou stranu, a to je prostě problém, myslím si, každého společenského tématu, které je závažné, čím, že se o tom mluví, tím míň to ty lidi zároveň tak trošku zajímá. Už prostě jich chodí jako míň a míň na ty debaty a míň si to poslechnou v tom rozhlase. A oni zase mluví o suchu, vypínám, přepínám. Což jakoby to nejde, tam není střední cesta. Když se o tom nebude mluvit, tak je to špatně. Když je to všude, tak to jde jako jedním uchem tam druhým ven. Takže ta naše zkušenost je, že lidi vnímají, že to je problém, vnímají, že se o něm hodně mluví, vnímají, že se hodně řeší a v tu chvíli začínají mít pocit, že už je to vlastně nemusí tak trošku zajímat, protože to někdo někde řeší. Čímž ty debaty zase jako trošku vystupují, takže se to daří i nedaří současně. Vyvíjí se třeba nějak, ano. Já jenom bych reagoval vlastně, že trošku hřešíme na tu robustnost té naší vodovodní sítě a že vlastně
do té doby, než byly dostupné vodovodní řady na vesnicích, tak ty lidé si daleko víc uvědomovali, že tady je to sucho, když otočili tím kohoutkem a nebyla ta voda. Ale ta vodohospodářská soustava a buduje se a je to dobře, ale má to ten negativní účinek v tom, že ten člověk si nezažije, že on nemá tu vodu, kterou potřebuje, když to ta krajina tu vodohospodářskou soustavu takovouhle nemá. A bylo by dobré, abychom i té krajině tu vodohospodářskou soustavu umožnili právě tím, že bychom zlepšili její stav. Mění se třeba poptávka nebo motivace aktérů, kteří chodí za vámi pro nějakou poradenskou činnost, podobně s tím, co teď nastínila paní Zemřová? Je pravda, že to téma tady je a že ty lidi už přemýšlí, jakým způsobem to přímo ovlivnit. To znamená, přistávají mi do mailu dotazy, poraďte mi, jakým nejlepším způsobem vytvořit na území naší obce soustavu tůní, menších vodních nádrží, jakým způsobem máme reagovat, jak to máme udělat, jak máme zlepšit stav těch, který tam máme. To znamená, ano, řeší se to, řeší to i, potkávám se i se skupinama, třeba na Šumavě, v Sušici, parta kamarádů mě zavolala, kteří tam opravdu na místě fungují jako významní podnikatelé a rádi by to svoje okolí nějakým způsobem zvelebili. To znamená, tyhle ty aktivity se dějí. Pane Kalíku, možná úplně poslední dotaz na vás. S tím, co jsme tady teď popsali, vidíte důvod k optimismu? Zvládneme to? Podívejte se. Ne, nevidím. Nevidím důvod k optimismu, nicméně, podívejte se, já přece už hodně pamatuju. Já jsem byl člověk, který si ještě v 85. roce myslel, že komunismus je tady navždy. Neviděl jsem prostě šanci, že by někdy přestal. Dneska nevidím šanci, že bychom vyřešili problém klimatické změny tak, aby to nezpůsobilo skutečně vážné, závažné krize. Na druhé straně, jako doufám, že se opět mýlím. Takže krize bude, ale naděje ještě žije. A já si myslím, že právě tady ta krize je možná potřeba pro tu naši společnost, aby jsme se posunuli dál. Takže to může být, pokud to vyřešíme a zdárně, tak bychom se mohli jako společnost někam dostat jinam třeba. Moc děkuju Václavu Hradílkovi, Markétě Zandlové a Vlastimilu Karlíkovi a vám všem, že jste se dívali a přidali a poslouchali.